dnešním videu jsem dal Prestige 2 na Edgara a splnil všechny jeho questy, tak dokoukej až do konce. Lidi, už jsem připravený dát konečně Prestige 2 na Edgara. Takže dáme sola a už mi chybí jenom pár pohárků. Čekejte lidi, cože? Jak to, že jsem v duech? Vždyť to mělo být solo, what? Já jsem si nakonec myslel, že jsem dal solo, ale omylem jsem se překlikl a dal jsem duo. Jsem pořád věřil svým teammateovi a já jsem zamíral, ale ten to nakonec pokazil. Naštěstí jsem se rozhodl dát duo a zahrál jsem si znova. Proč? Kámo, děláš si jako srandu ze mě A zase. znova. Až jsem ten Prestige nakonec dal. Ach jo, já jsem prohrál, snad to bude stačit. Jo? Nebo ne? Jo, 8 pohárků, stačí to a ještě mám 3 navíc a mám win streak 2. OK, jo, konečně mám Prestige 2 na Edgarovi. Jsem tak strašně šťastný. No teď už jenom počkám. Už se nám pěkně upgradeuje Edgar, dostal jsem nějakou novou player ikonu a pěkně se nám prostě točí a za chvilku to napíše Prestige 2. OK, no. Takže to je to, teďka nám tam vyznačí tady. Mám Prestige 8 celkově. Takže mám celkově 8 prestigí a když budu mít Prestige 3, tak budu mít novou nějakou tu věc Ez. Poslední, co stačilo udělat na Edgara, jsou questy a ty jsem teďka právě splnil a mám Edgara oficiálně dodělanýho. Yes!